nyní se podíváme na ty zbývající dva režimy, což je u 800 to teda je pláž a prospecting. Je tady zase jednička, dvojka, nicméně chovat se to bude úplně jinak než u těch prvních dvou. Vysvětlíme si proč a jak to používat a ještě pár takových typů jako na závěr. Vlastně mrkneme se teďka na tu pláž. Jak říkám, je to režim, který v Čechách nepoužijete. Vlastně tenhle ten režim je specifický v tom, že počítá s tím, že se s tím detektorem bude hledat v nějakém slaném prostředí. Jak vlastně víte, tak slaná voda je daleko vodivější než klasická naše sladká voda. Takže tomu se ten detektor i přizpůsobí a v okamžiku, kdy tam tenhle ten režim dáte, kdy tam dáte režim pláž, tak ten dosah toho detektoru nebude tak velký jako v těch prvních dvou režimech. Odhadem bych řekl, že to ubere tak 10 až 15%. Jednička ubere méně, dvojka ubere trošku víc. A rozdíl hlavně mezi tou jedničkou a dvojkou je to, že jednička je dělaná, pokud chcete chodit na pláži, maximálně na tom nasáklém písku, tou slanou vodou. A má ten vlastně filtr ground balance, nebo filtr odladění země má trošku níž, jak ta dvojka, kde se počítá zase s tím, jestli s tím detektorem chcete potopit. Jo, a že vlastně ta masa té slané vody bude jak pod cívkou, tak vlastně všude okolo té cívky. Tam je samozřejmě ten filtr odladění země daleko přísnější. Takže ještě jednou jedničku používat, pokud normálně hledám, na pláži, u moře, normálně na suchu, maximálně na tom mokrém písku. Dvojku budete používat, když se s tím detektorem budete chtít potopit. Co se vám ještě může stát, vlastně když vy budete hledat ve vodě, tohle se vám stane, jenom když budete mít teda detektor ponořený ve vodě, když se vám tady nahoře toho displeje objeví takový trojúhelníček a vlastně vykřičník trojúhelníku. Není to žádná chybová hláška nebo prostě, že by bylo něco špatně. Je to jenom vlastně upozornění, že ten detektor, že ta salinita té vody je relativně dost vysoká a ten detektor už si s tím nezvládá úplně jako 100% poradit. Takže sice detektor v této situaci funguje, ale už to vyhodnocení nemusí být prostě úplně optimální, nebo to chování detektoru nemusí být úplně optimální. Je to prostě daný tím, že ty podmínky jsou natolik už jako natolik obtížný, že ať se ten detektor snaží, tak to úplně jako přesně nedává. Je to daný jenom salinitou. Prostě čím bude slanější voda, tím se vám spíš ten trojúhelníček objeví. Takovej dodatek ještě k tomu, když budete chodit v moři pod vodou, vlastně na tu dvojku, tak musíte počítat s tím, že nebudete chodit s tou citlivostí na 20, 21, jak jste zvyklí. Ale většinou, co jsem chodil, já se mi osvědčilo, že cca tak 17, zase záleží to prostě podle slanosti, podle toho místa, podle slanosti té vody, cca tak 17 bylo tak unositelný, chodil jsem prostě s tou citlivostí míň. Další věc je, že tenhle režim vás nepustí k tomu zvolit si vlastně separátní frekvence a vždycky jde hledat pouze v multi. Ten detektor právě potřebuje do těchto obtížných podmínek údaje ze všech těch frekvencí, aby si to mohl vyhodnotit, co je vlastně cíl a co je ta slaná voda. Takže nejde zvolit jinou volbu než multi. Tak, těmhletím šestistovkáři končej, protože to je pro ně poslední režim. A jdem se mrknout ještě na režim prospecting. Tak a poslední režim, ten vlastně bude pouze pro osmistovkáře, je to prospecting. Hledá se v něm trošičku jinak než v klasických režimech a vyznačuje se to vlastně tím, celý ten režim, že jak je určený pro hledání přírodního zlata, tak je to obrovsky citlivý na drobné cíle. Další, co je taková zvláštnost, jsou tam malý rozdíly vlastně v nastavení. Ty první položky až do thresholdu jsou víceméně stejné. Jak si všimnete, tak vlastně threshold tadyhle v tom režimu se chodí mírně zvýšené. Je potřeba ho fakt slyšet, ale slyšet relativně jako dobře. Potom totiž líp uslyšíte ten signál. A chodí se teda, jak říkám, malinka to vejš než normálně. Taky z toho důvodu vlastně ten threshold je nastavený separátně jenom pro tenhle ten režim. Když si vezmete vlastně jakýkoliv jiný režim, tak
Vidíte, že ten threshold se nastavuje to pro všechny ty režimy stejně, pro ty ostatní. Jenom vlastně pro ten gold režim je ten threshold jako separátní. Jo? Takže chodí se mírně vejš. Je potom totiž líp slyšet ten signál, to se ještě ukážem. Další taková zvláštnost, nejde tady nastavit nic než jeden tón. Jo, nemáte šanci vlastně nastavit nic než jeden tón. V ostatní diskriminace, ano, ten detektor zvládá diskriminovat, ale pouze takzvaně ticha, logicky ne tónově, když tam jde nastavit jenom jeden tón, ale nejcitlivější je ten detektor v Almetalu v tomhle režimu. Úplně stejně jde nastavit rychlost i Iron Bias, vlastně jak jste zvyklí. Tak, jdeme se ještě podívat na tu zvláštnost tohoto režimu, a to je vlastně VCO odezva. Je to vlastně to, že ten detektor, vlastně čím má silnější signál, tím zvedá audio frekvenci toho signálu. Takže čím je ta věc blíž, nebo čím je větší, tak tím zní i vyšším tónem. Jo, ukážeme si to tady, zase máme tady tu osminu. Jo, čím jste dál, tím je ten signál, má jakoby nižší tóninu. Čím jste blíž, tím má ten signál tóninu vyšší. Můžete se ještě podívat, máme citlivost 20, threshold na 14. Jak se to projevilo na dosahu? Jo, že máme tu samou, ten samý cíl. A ještě mírně slyšet tady. Jo, takže tohleto režim je asi nejvíc podobný těm dvojkám, vlastně u těch prvních dvou režimů, ale ještě je citlivější o trochu. Takže říkám, hledání na zabordeleném poli v tomhletom je naprostá sebevražda, musíte prostě na to mít místo a vědět, kde to použít. Další věc, ještě nejde tam nic jiného než separátně 20, 40 a multifrekvence. Logicky prostě pro hledání přírodního zlata jsou frekvence jako 5, 10, 15 úplně prostě mimo, takže proto jsou tam vlastně jenom tyhle ty dvě vysoký. Opět je tady další věc, tady jednička a dvojka. Má to vlastně podobný pravidla jako u té pláže, liší se to pouze zemí. Kdežto prospecting 1 je určený do menší mineralizace, prospecting 2 je určený, pokud ta půda je trošku jako obtížnější, občas vám to něco zaruší, pokud ta půda je trošičku obtížnější, tak budete volit prospecting 2. Nicméně nejlepší dosah parametry má ta jednička, logicky. K čemu se tohle hodí u nás? Toho přírodního zlata tady moc není, ale taky se dá, taky znám lidi vlastně, co hledají a našli s tím už pár valonků, ale samozřejmě není to tady prostě Klondike. Takže, ale u nás se to spíš využívá k tomu, když potřebujete detekovat opravdu drobný malý cíle, například já to používám na detekování těch slabovinkatých náušniček, řetízků, jo, na tyhle ty cíle je to super citlivý, takže využití v Čechách to taky má. A je to teda mimo jiný, je to i jeden z rozdílů mezi 600 a 800. Jo, kde vlastně, když budete chtít chodit vodu, tak je dost možný, že by vám to u té 600 mohlo chybět.